Tak Ondro, kam teď jdeme? Jdeme se podívat na místo, kde v rámci Fantoma budou probíhat netradiční sporty a hry. Pojďte podívat s náma. Tak jestli vidíte tohle tu zemi a vidíte oblohu, tak tady všude budou lítat drony. Místem se blíží noční světlo a někam dodáli do lesu. A tady si budete moct opít z bušta. Nebo veganský sýr. A tohle bylo jenom pár ukázek z míst, kde se v květnu bude konat festival Tomíků Fantom. Těšíme se na vás u rybníku Rosnička ve Svitavách. 5. května